Marku, dneska začátek nebyl úplně ideální, ten hokej nebyl úplně pěkný ani z jedné strany, potom se nám během 37 vteřin povedlo dát dvě branky, tu druhou si dal ty, tak jak bys tu situaci popsal? Ano, prvá třetina se nám vůbec nevydarila, ale vedli jsme 2-0. V celém zápase nám vůbec nešly presilovky. Nehrali jsme to vůbec tak, jako jsme si povedali, a což mě trošku mrzí, ale nevadí. No. Důležité, že jsme dali góly při hře 5-5 a ten zápas jsme dovedli do vítězného konce. Základno si dal branku naposledy 26. září 2012, to už je víc než 7 let zpátky, bylo to proti Pardubicím. Vzpomeneš si na to ještě? Ne, vůbec to teda jsem vlastně až prvýkrát počul, že zrovna proti Pardubicím, takže vůbec si na ten gól nespomínám. A tím se dostáváme k tomu, že v Pardubicích hrajeme teď v neděli, bude to pro tebe nějaká speciální motivace vzhledem k tomu, že jsi tam začal sezonu? Bude to pro mě, nebudem se tajit tým, bude to pro mě velká motivace a jednoducho bude to pro mě speciálnější zápas jako ty ostatné, nebudem se tým tajit. Dneska jsme hráli proti silnému týmu, Olomoucí jsme taky vedli, ten zápas se nám bohužel nepovedlo dotáhnout do vítězného konce, tak nebyl tam trošku ten strašák vést 2-0 po první třetině proti týmu jako Liberec, nebáli jste se o výsledek? Nebáli jsme se, jednoducho také zápasy jsou, z Olomoucí jsme to neudrželi, ale tam jsme vůbec nehrali dobré a vůbec jsme hráli dobré do obrany, dneska jsme podali trošku jiný výkon, podržal nás Denis, což byla velká istota v bráně a jako hovorím, porazili jsme mužstvo, které 16 zápasů v radě bodovalo a nám nedalo ani gól, takže jsme velmi spokojení. Takže slyšel jsem, že jsi říkal, že Liberec bodoval 16krát v řadě, takže jste se asi připravovali speciálně. Bylo pro vás o to důležitější ty body sebrat, když jste je ztratili proti týmům, který jsou vám v tabulce relativně blíž a měli byste proti ním spíš bodovat, tak věděli jste, že potřebujete sebrat někomu, kde byste to nečekali třeba? Věděli jsme, samozřejmě, jak se to píše všade, že ano, všade na internete se píše, jakou má Liberec formu, jakou mal a jednoducho my jsme se na to připravovali, šli jsme zodpovědně do toho v klíčových momentech, jako hovorím, nás podržel Denis a liga je tak vyrovnaná, že každý může vyhrát s každým, takže tu vůbec nehrá rolu, že my jsme bodovali proti silnějším, prostě jednoducho za pár zápasů můžeme být my někde hore 6-7, takže jako všechno je otvorené. Pro tebe osobně to byl 7. zápas po návratu na Kladno, na gól si potřeboval 20 střel, tak doufáš, že teď to tam bude padat pravidelnějiš? Určitě doufám, potřeboval jsem ten gól, šanci jsem měl strašně moc, pomalý v každém zápase a na jednu stranu škoda, že to padlo až tak neskoro, na druhou stranu asi v pravý moment a ten gól byl si myslím velmi důležitý a jsem na něho rád.